Zdraví tě, Blackfish, umí další challenge, která bude tak trochu opět jiná. Píšete mi, že byste chtěli nějaký jednodušší cviky, že vymýšlím moc těžký. Samozřejmě nevymýšlím moc těžký, vymýšlím tak středně těžký, chci, abyste si to zasloužili, nechci moc jednoduchý. Ale pro dnešek jsem udělal výjimku. Je druhý den hezky, ke konci prázdnin, ke konci léta. A tak jsem zavítal do našeho nového workoutového hřiště tady v Letohradě. A něco jsem tady včera zkoušel. A dneska podruhý vám to natočím. Kdo z vás to zvládne, jednu z těch dvou variant, vyhraje vstup do Fitcentra Letohradě zdarma a proteinový nápoj. Teď už jenom vybrat správnou motivační muziku, držet vám palce a... Ukázka. Fish.